Kdysi dávno, je tomu již pěkných pár let, žili Tim s Amélií s pěti poutem přátelství. Co se s nimi stalo, to dnes není žádné tajemství. Dovolte mi teď jejich příběh vyprávět. Tim nikdy nepomyslel na život bez Amélie, dokud je nepostihla ona smutná tragédie. Amélie zemřela, zmizela mu z očí, kde si na západě, kde se mrtví točí. Zmizela ve stromech, jež ji pohřbívají, snad její duch sleduje Tima potají. Její oči zbyly tu a budou napořád. Neopustí Tima, ač by prosil tisíckrát. Knihovna, tak poklidné a tiché místo, skoro jako hřbitov. Snad je tu jen více čisto. Já osobně neměřil procenta prachu. Knihovník Job je vládce strachu. A ačkoliv na to vůbec nevypadá, ve volném čase rád bičuje si záda. Však nenechte se klamat, šidit ani mást. Vzadu, tady to žije, to je ta správná část. Kol kolem létají duhové bubliny a dítě na zemi kreslí si blbiny. Pěkně vskrytu, beze citu, čtou si, hrají, šotci čilí a malý Tim z nich málem šílí. Srdce bolí, cítí jen žal, smutně sní o štěstí prchlém dál, však bdělý sen, sen života, ho s ranou v srdci zanechal. Aby zapomněl na Amélii, utekl se k poezii. Hledá marně ve svém čtení radu, pokyn či znamení. Přišla na něj dřímota, strašnější než samota. Když však klímal v polospaní, ozvalo se z nenadání velmi jemné zaťukání na okno. Amélie za oknem a evidentně bdělá, Tim vyráží jak koule vystřelená z děla, prolétne knihovnou, nevnímá čtenáře, nic vlastním bezpečím nijak se nepáře. Do světla lamp, do víru ulice, doběhne za roh, tam stojí zombice. Zombice ne tak ledajaká. Ta krutá podoba taho láká vstříct tomu nemrtvému kukuči a sevřít ji pevně v náruči. Tim přichází do knihovny. V srdci strach má nevýslovný. Chvíli z dveří dovnitř zírá, pochybnost a strach ho svírá. Nejdřív míří ke knih štosům, zapomenutým to eposům. Pak přemůže nejistotu. A když pejsku dá dobrotu, listuje knihami už jen nazdař Bůh. Teď mu pomůže opravdu jen sám Bůh. Tim hledá v knihách důvěrnou radu, jak vyléčit dívku, jež má takovou vadu. Nemrtvá, nemitá a ještě nesmělá. Jak jí jen dostat duši zpět do těla? Hluboký nádech a Jobovi vstříc. Hned po pár krocích mu však rudne líc. Kdo zpředešel ho? Jakou z knihu chtíc? Tím zoufalstvím by snad vyl na měsíc. Leč náhle a záhy přešla ho zloba. S posvátnou bázní sleduje Joba. Jak bezbázně a zády k němu stoje, vyhazuje knihy jako hroudy hnoje. Tak moment, tohle není žádný hnůj, vždyť to je přece to, co Tim hledá, tuhle prostě musí mít stůj, co stůj, aby jeho Amélie bledá zas mohla žít plný život svůj. Tahle kniha jí zas duši předá. Jobe, je-li ti život milý, neotáčej se a Tim už pryč pílí.
Ve stínu věže pokryté mechem, v morbidním stínu padlých hradeb, předčítá tým se zatajeným dechem ze knihy obřadů, kouzel a skladeb. Mene tekel, pryč od pekel, ať slova z dávných dob pomohou duchu opustit temný hrob a najít cestu zpátky do těla, jež mu náleží. Ať je zas živá Amélie, na níž mi záleží. Z hlouby temnot, z šerých stínů, slyšeše pod tymových snů. Vylezejí ze svých hrobů z bažin mokřin doupat stromů, mrtví již po celou dobu čekali, než se tým vrátí domů. Nemrtvé spáry, zahnuté drápy, sápou se po něm hnilobné tlapy. Ta strmá cesta v polesí démony hrůzy neděsí. Je to zlý sen, či snad mámení, jímž posvětní zem mu dává znamení, ať si nezahrává s mocí, co oživuje mrtvé v noci. Tým běží do údolí, nemůže nikde najít mír, všude vidí ty hrůzné tvory, jak vylézají ze všech škvír, a jako dravý příval strání, prudce proudí hladem jad, tak hnusná smečka v rozchechtání, žene se úsměv jí byl navždy vzad. Tým pádí, letí, co mu síly stačí, ale ouha, zombík tu rajče svačí. Vydrží tým ten děsný hon, srdce mu bije jako zvon, jaký tesklivý vydává tón, kýto záhrobní maraton. Tým je statečný jako lev, však děsí ho jejich zjev. Jsou to kluci, holky, můry, spíš než zvířata jen stvůry. Ďábel sám, jejich vládce, král a pán, Tymův útěk hatí, životem za život se platí. Po mnoha dnech a po bezesných nocích plných vin nadešel předvečer všech svatých, známý jako Halloween. Co se stalo s Tymem, to nikdo z nich netuší. Odpovědět by snad mohli jen ghůlové bez duší. Události oné noci jí zkrátka halí temný mrak. Když však pohlédne z okna ven, má pocit, že jí šálí zrak. Kůže bledne, dech se třese, v očích se slzy slévají. Milý Tyme, děkuji a odpusť, zašeptá si potají. Navzdory všem okolnostem, Tym se dobře baví. Našel si nové kamarády, teď už na něj nejsou tak draví. A teď dobře poslouchejte, pošeptám vám potají. Neplačte a nesmutněte, ti dva se brzy setkají.